Dneska tě naučím trik, který se ti zaručeně bude hodit a překvapíš tím několik oponentů. Tenhle trik používám nejčastěji v případě, když jsem ve svém boxu. Důležité je postavit se úplně na konec boxu a jakmile uvidíš, že se ti schody tak jen zbarvují do žluta, tak víš, že fejzuješ. V ten moment si schopni editovat a střílet. Pak už jen stačí resetnout zeď, anebo vyskočit. Lze to udělat i takhle, když flipneš schody. Další možnost je využití střížky. Pro soupeře bude těžký tě sledovat a nakonec stačí rychle kraučnout a můžeš to stáhnout. A poslední možností využití fejzování je v momentě, kdy soupeř je nad tým boxem. Editneš podlahu a střížku, vystřelíš a kroučneš. Jak můžeš vidět v tomto případě, oponent není vidět. Jdi proto dozadu do boxu a rotejtni si schody. Získáš tím lepší úhel a soupeř nebude mít čas zareagovat. Pokud ti tento trik pomohl, budu rád za like a odběr. Dále nezapomeň použít můj support creator. A jestli si chceš zahrát na mapě, která byla ve videu, kód vidíš na obrazovce nebo v popisu videa.